moc času nemám. Bohužel večer čeká zase práce, takže něco málo zajedem a uvidíme. Demolition Racing furt nemám ty body. Tady nemám obě hvězdy. Nevadí. Tady by měl být jeden závod. Jo, prostě teď jí to. A protože jde o závod, tak zkusíme tady to malýho šmejda, co máme udělaný. We do Cocky Boy Racer a win by at least 50 meters. OK. Jdeme na to. Jo, čete ty vole. Za malou chvíli zase razím vole do města a hurá do práce, vole. Že se mi chce. Přemýšlím, jestli tuhle sérii, jelikož jakoby to potom, jak můžete vědět, jste si mohli všimnout některý, co sledujete YouTube, tak to dávám v podobě jakoby prostřihaných, zkrácených videí na YouTube, ty záznamy, a přemýšlím, jestli teda tady z toho neudělat vyloženě ty záznamy tím stylem, že bych to zkracoval vždycky po závodě, no přímo jako z tady toho. Jinak zádeček, Peťo. Hele. Co je jako? Jak to, že nejde? Jo, já vím, jak to, že nejde, sorry. Moja chyba. Teď už by měl jít. Akorát ještě jedna věc. Dobrý. A zvuk furt neslyším. A nebo jsem hluchý. Jo. Tak, stop, dobrý. Teď už máme všechno nastavený. A jdeme na to. Finish in first position. A mám mu ujet o těch 50 metrů, co? Pěkně, pěkně, ty vole. Já za chvíli razím do práce, ty vole. Vůbec se mi nechce. Tak ale, ty vole, to bylo nečestný. Teď mě ničí! To zase bude, ty vole, hra. No, ty vole, to ti děkuju, ty vole, jí to se na noční. A naštěstí jenom 8 hodin, tak jako, to ještě jde. Dobrý. Jump. Takže taky furt aktivně natáčíš, Peťa, asi jo. Jdi do hajzlu, vole, s tou sračkou. Do prdele. Já mám na hovno nastavený to auto. Zase mám brzdy dozadu určitě. No jasně. Nebo řekněme, snažíš se aktivně natáčet.
Tak to je, ty vole, ale hrozná buzna. Na. Hajzle. Jej do hajzle. Dobrý. Ne. Hele, on se nějak hodně vysekal, ty vole, já mám totální náskok, neposrat to. Jak bude dotaz, jestli mám pokračovat s Dark Company. Jo, jako ve videu, jo? Bude dotaz. Nebo jak to myslíš? Ale jako to je hustý, ty vole, vidět, že fakt někdo furt takhle natáčí, vole, jakoby tyhle ty starší kousky, protože člověk se na to rád podívá občas, ty vole, jako ty starý pecky jsou fajné, jo. Já mám teďka plnou knihovnu her, ty vole, taky přemýšlím, že to, vole, taky přemýšlím, že, vole, zase začnu nějak pravidelně stočit i na YouTube jako nějaký série, ale chci to zapojovat i s těma streamama, no, dělat to takhle, jakoby, ze streamu přímo, no, prostě ty prostředí, ale klidně i starší hry a podobně, no. Furt přemýšlím o těch Far Cryích jedničkách, ale furt je tam mám připravený, že bych je spustil a odehrál. Jenomže Far Cry jedničky jsou jednoduchý do té doby, než se dostaneš do toho skurvenýho pralesa, vole. Pak jak tam přijdou ty zmrdi, vole, zmutovaný, vole, třeba i ty s těma raketometama, vole, tak to je hrozně popiče. To nebude 50 metrů. Jú, získali jsme auto. Tady to mám, dejme dokonce. To by bylo celkem děda, jak by si se s tím popral ty. Hele, já jsem hrával ty vole, Far Cry mám jako dohraný, že jo, ty vole, to jsem před lety jsem to hrál a dohrál. Ještě nezapomenu prostě s tím pro mě legendárním českým dubbingem, že jo, když tam vole frajer řekne vole takovou tu zkomolenou hlášku, jak to neměli úplně skvěle vole nadobovaný, mám kulku se tvým jménem. Prostě nejvíc, jo. Nebo, a je to hláška taky z toho, vole, z Far Cry jedničky, na kupu ti prdel a ještě na tom vydělám, nebo něco takovýho, tak nějak to tam říkal. Já nevím, jestli jsi to hrál s českým dubbingem. Tam byly dobrý hlášky, ty vole, já bych to, když už, tak bych to chtěl právě s tím českým dubbingem zahrát, protože ty vole. Tam byly luxusní hlášky, ty vole, to bylo úplně mazec, že jo. Ty žoldáci byli hrozný svině, že jo, těch hláškách, jako. Jako on ten dubbing stál za hovno, když to tak člověk veme, vole, on jako nebyl nějak profesionální nebo tak, ale prostě, vole, byl to dubbing, vole, prostě. Ty vole, tady nevím, jestli jsem si vzal dobrý auto, vole, na tuhle tu trať, ale hele, je to v podstatě v okruh. Zkusíme dát top speedu teda. Nejlepší je tohoto, no to právě není, vole, tam je to právě od té doby je to nejhorší, jako, do té doby, vole, dokovat se pěkně na pláži, vole, dokovat se dostaneš maximálně tak na tu loď, vole, kde, vole, se utkáš s tím vrtulníkem a podobně, tak to je ještě dobrý, vole.
I když teda ten vrtulník dostat, to je taky hrozná sračka, ty vole, jako. Jak se... Do, to si dělá prdel! Pro mě jako byla pain, vole, samozřejmě snad pomalu všechno od chvíle, co si se dostal do té džungle, kde už byly ty zmutovaný šmejdi. Tak to tam bylo snad úplně všechno, pro mě v tu chvíli totální pain už. A ještě co vím, že byl to totální pain, tak byla právě ta mise, jak lezeš po té lodi. Já nevím, jestli je to jenom vrak lodi, jo, mám dojem, že snad jako vrak lodi a oni ho mají, jo, zajete je to hned ze začátku ještě na tom, na té pláži, na tom ostrově. Tak je tam ten vrak lodi, ty se tam na něj dostaneš, vylezeš až úplně nahoru a tam se střetneš, ty vole, dobrý. A tam se střetneš s vrtulníkem. Tak je to, to je opravdu nějaký buzeran nadržený, vole, na mě, ne, nebo co, ty vole. Bus, no, vole, to je jasný, buzerant, vole, bus. To jo, jenomže mě se nikdy na těžkou obtížnost nepovedlo dostat na tu střechu lodi, nebo na tu střechu lodi, prostě na tu palubu lodi. No prdele, to se mi nepovedlo. Se mi nikdy nepovedlo dostat tak, abych měl hodně života, jakoby, a dostal jsem se v klidu k tomu rotačáku. Já jsem tam byl vždycky s totálně low životem, že jo. Tak na to jsem nikdy asi nepřišel, nebo mě to možná se na to nevzpomínám. Nedávno jsem viděl právě Far Cry 1 hrát u jednoho týpka na streamu, tyvo, hrál to právě, tyvo. A ono teď bylo kolem celého Far Cry zase hype, že jo, protože vycházela šestka. Další nadrženec, vole. Proč to moje auto nejede? Já chci něco rychlého. Takže já si jdu pro jiný auto. Protože s tímhle ne. Prostě co nejrychleji skočí z druhé strany do vody a se střeje ten kajáček. Je takhle. Peťa, jak to má projít, ne? Peťa, jak ví, vole. Tak nic, jdeme si pro nějaký jiný zabijácký vůz. Co tady tomu schodit motor? To by mohlo jít, ne? Potřeboval nějak zesílit ten auták, aby byl těžký. O něco těžší, já ho neudělám těžší a tam to bude. Když mu sundám ten motor úplně, tak už to bude zase moc pomalý, to nevytáhnu ničím dalším. I když... Vytáhnu.
Tak čumte teď, jo? Teď čumte. Naskočíš na něj a na ty ostatní se normálně vyflejzum. Aha. To jde. Tak to jsem asi nikdy neudělal takhle, ty, když tak o tom přemýšlím. No, jako já teďka dá se říct, že příběhovku asi teď aktuálně nemám rozjetou žádnou, jako měl jsem rozjetý, ale to už je taková doba, že ani na YouTube se to neobjevilo, takže jako, no, chci zase začít nějaký ty hry postupně. Musím je probrat ten YouTube, promazat nějaký gameplay, co začaly a nedokončily se a... Tak pojďme, s tímhletím už to půjde. Jeď, ale... To půjde, ale tady už se... Zase ničej, ježiš, tady někomu ulítlo kolo. No jo, a ustoupáme nahoru, ale už je to dobrý. A už jsem mezi těma, co postoupěj. A už zase ne. Prdele, to není možný. Kámo. Ty vole. No trošku. Teď už to půjde, hele. Teď jsem se dostal dobře dopředu. Tak to je hovado! Upadává mi kolo. Skoro. Hoši, nechte mi... Já jsem bez kola! Jeď! Akorát mě to stejně nevyjde. Ty vole, ještě schytám další ránu. Hej, to není možný! Čete! Kurva. Už jsem to měl, už jsem byl vítěz.
Skurvená těžká obtížnost. Já jsem chtěl restart, ne quit, já jsem tepil. Vidíš, už jsem tak nasraný, že akorát to seru, vole. Takže again. A počkat. Kolik mám peněz? No mám málo. No je to pravda, že to seru. Tady musí být nějaký auto, kterým to půjde, ty vole, prostě dát jak hovno. Tenhle malý šmej. Pojď sem. Pojď sem. Já musel koupit ten motor. Au. No tak to jsem posral. Neposral. Já mu dám nějaký armor a ono ho to sníží. To je moc. Mně stačí trošku redukovat váhu. Jenom něčím malinkým. Vyšlo. Já už vymýšlím jakýkoliv auto. A já si furt říkám něco malinkýho, to musí přece, ty vole. Něco malinkýho tam zabodovat. Když tam je zase problém, že jo, to malinký, vole, no, jako potom do mě nabourají a jsem mrtvej, že jo. To zase, co se týká odolnosti, tak by bylo lepší větší, ale tak tady zase ta pravděpodobnost nějaký srážky není tak velká, ty vole. Tak pojďme. Zkusíme prvně bez nastavení. Mám trošku křivej zadek. Mi o to postoupit a teď bych byl na postupový příčce a tohoto byla možná fakt dobrá volba. Drží v zatáčkách a jede. Ty vole, a dobře drží v zatáčkách. A budu ještě první. No, konečně auto. Konečně. Že to trvalo. Pokračujeme dál. Tak už víme, co bude moje nejlepší autíčko. Druhý závod. Startujeme první. Ježišmarja. Ujíždej, ujíždej. Konečně mám auto, který, ty vole, jede. Ježíš, jste nějaký pomalý kluci. Peťo, cože jsi říkal, že se nedaří? Koukni se, jak se daří, ty vole. Au!
Sice třetí, ale furt dobrý, a to jenom díky tomu jednomu nárazu. A už nás pojede jenom 8, tak už to nebude tak hrozný. Teda doufám, že jenom 8, nebo kolik nás pojede. Musím těch 500 damage ještě udělat, takže teď bych měl damageovat. To se posral, ne? A když to zrestartuju, restartuju jenom tenhle závod? Jo. Já potřebuju těch 500 damage. Proto to teď dělám chat, jo, abyste chápali. A vím, že můžu vybrat hned damage tady na začátku. Kolik? 164. 183. Připočetlo se to, ne, připočetlo. To by mohlo být na 500. Kolik jsem způsobil? 325 jenom ve prvé. Třetí. Druhý. Já nevím, kde je přede mnou. To by měl být tamhle ten, co se tam teď pere. Ne! Ty vole, já jsem nakonec vreknutej! Kolik mám teď? 255.
432, už nemusím tolik, jedem. Ne, ještě jsem dopadl jako dobře, ale je to zpomalení. Druhý. Je tamhle ten, no, ale oni ho nesejme. Druhej, no. A nevím, jestli za to jsou všechny body, co potřebuju. No, level jsme udělali. To je hlavní. No, nemáme všechny body. Všechny hvězdičky taky ne. Nevadí, nevadí. Tak jdeme sem, tady je teda nějaká ta jízda. Vememe zase tohleto autíčko. To by to mohlo zvládnout. To je to, co jsem se s ním včera sral, já vím. Tak uvidíme. Tak jdeme na to. Tady by zase měl být ty malý šmejdi ve výhodě. Teda ne, když pojedeš takhle jako já. No konečně mám auto, který jede. I když jede opředek, už má hrozný. Au.
za mnou v pohodě, já potřebuji to zkusit, jenom toho přede mnou. A toho nechytím. S ním to bude těžký. Pokračujeme dál. Ale trošku upravíme auto. Počkat. To je jeden závod. Jo, to je progres. Teď bude druhý event. Jasně. Nebo chápu to správně, teď se nejsem jistý. To vypadá skoro na co jsem. Teď fakt si nejsem jistý. I když ne, není to ten samý event. A zbytečně dlouhý převody. No to si dělá prdel! Restart. A snížíme ty převody. Schválně zkusíme fakt kraťonky.
Je to lepší, akorát jsem se blbě probojoval, protože já jsem předtím nedosáhl ani čtvrtýho kvaltu. No, to je rychlost, který jsem předtím vůbec nedosáhl. Akorát je to trošku hůř ovladatelný, bych řekl, nebo nevím. Tak ještě jednou. No, tenhle ten plbeček. To není možný! Hej! Thank you.
Tam to už mi jde, už mám plný zuby. Teď jsem jí projel dobře. Za to tuhle úplně na hovno. Dobrý, dojel jsem druhý, tam ten čtvrtý, to je pro mě hlavní v celkovém šampionátu. Teda pokud se to počítá jako celkový šampionát, ale mělo by. Protože tam byl i leaderboard. Třetí trať. Ale nevyhrávám. To je špatné. Potřeboval bych vyřadit dva frajery. Šovela a toho ponyho. To nebude easy. No čete, a já za chvíli holahej, prace tě voládi. Nechce se mi, ale co mi zbývá. Že by silnice, to by mi mohlo vyhovovat. Jdeme na to. Sorry, já se soustředil na úplnou hovadinu. Takže potřebuju sledge. Ne, shovelheada. To by měl být tamhle ten s tím rychlým autem a ponyho. Pony je někde vzadu. Ještě, že mám malý auto. Prdele! Já potřebuju vyřadit ty dva prostě. Jak může tenhle ten Rebel Red jet tak, jak jede? Jsem se bál, no. Potřebuju vymyslet líp. Chat, dejte mi nějaký výmysl, jak to udělat.
Dead Fred, to je dobrý. Jo, a krásně jsem se dostal akorát na tu hranu, takže dobrý. No. Vážně. Tak, šoval v hajzlu. Dobrý, jeď. Pojď, Carlos, ukaž ty zkušenosti s formulí. Vůbec nepovedená. A nevadí, to by mělo být v pohodě ještě to druhý. Oni tam ty dva blbci prostě dojedou někde hodně vzadu. No a budu se muset v posledním závodě vypořádat s Bishopem. V posledním závodě mě bude čekat Bishop. Nakonec to vyšlo dobře, já si myslím, že oba skončilo někde hluboko v poli. No jasně. A mám náskok, ale Bishopa bych měl radši, vole, sundat. Já nevím, kolik je za závod za první místo. Bude lepší se s Bishopem vypořádat asi takhle. Ale zbývá mi teď už jenom jeden jezdec na vypořádání, tak to by mohlo vyjít. A hlavně když dojedu třeba za ním, tak by to mohlo být OK. Jdeme na to a stopla se nám hudba, čete. Je to
to dlouhý playlist. A já aspoň po tím něco zní. Tak jdeme na to. Kdyby šel odstřihnutej. Pro blbě. Dobrý, zatím. Bych ho mohl v posledním kole chytit. No, dobrý. Oni teď bojujou spolu. Ty vole, jen tak tak, ale dobrý. A mám tam win, takže je to moje. A byl to těžký souboj nakonec. Šel to po hlavě. Další auto. Dostáváme na dobrý letlej. Čtyři targety jsem, teda dva targety za čtyři jsem zvládl. No. Tak. Asi mikromednes, derby. Tady bude víc, 4x race event. Tohle to všechno máme. Tady jsou po jednom eventy. Tak dáme tady. Musíme si vzít sekačku. To by mohl být jednoduchý. Wreck at least one opponent, make it first, but be careful no to hit the dark. Tak jdeme vzít sekačku. Uděláme ji extra rychlou.
dlouhý převody. Dobrý, jedeme moje sekačka. Uj. Prdele. Potřebuju znovu. Dáme. Proč tak dobře nahoru teď? Get achieved. A dva modrý. Pičo. Já ho nedám. Prdele, už jsem ho měl. Dobrý, mám breknutýho. Blbeček, vole, co dělá? Děkuji, Carlos. Teďka musíme máknout.
šestý, to je blbý. Jeď. Ty vole. Poslední kolo. Tak to si dělá prdel. A já doufám, že tohle bude rychle. Jak to do mě chtěl stočit? Dobrý. Ale pro mě je hlavní, že jsem první. Dobrý. Teď mi nejde o to někoho sejmout, ale udržet se na prvním místě. A to zatím vypadá, že vyjde. Teď tam nevidím. Ale dobrý, já to přežil. Ty vole. Dobrý, a ještě přeží poslední zatáčku, nebo teda poslední křížení. Nice. Je to tam.